Takže tohle je tutoriál, jak stáhnout a nainstalovat SRS alias Street Racing Syndicate. Takže otevřete si svůj prohlížeč, internetový prohlížeč, já mám Google Chrome. Takže v internetovém prohlížeči si napíšete ulož mezera to. Tam mám postavit tohle, že? Ulož to snad každý z nás, si myslím. A tam si napíšete SRS pomlčka Street Racing Syndicate.rar. Tak a stáhnete si tady tohle. Odkaz dám samozřejmě do popisku. Takže dáte stáhnout a opíšete si kód JBJE. Takže já teďka dám pauzu a až se mi to stáhne, tak znova budu pokračovat. Takže mně už se to stáhlo a můžeme jít na instalaci. Takže dáte si stažené soubory a tady to máte SRS Street Racing Syndicate. Tak tu složku si takhle vezmeme a přesuneme ji na plochu. Takže zase, až se to udělá, já teďka stopnu, až se mi to udělá, tak to zase pustím. Tak, jak vidíte, tak se mi to extrahuje. Byla to fakt rychlovka, jenom těch 20% vždycky jsem pak zpomalím. Tak a je to. Tak opakovat tak. Takže až to hodíme na plochu, tak teď to rozklikneme. Tak a spustíme setup, tady setup. Tak dáte ano. Dáte, tady máte slovenština, čeština. Tady dáte, to je baba. Tady vidíte nějakou babu. Auta. A tady název hry, takže dáte další. Tady souhlasím a musíte si to pročíst. Další, tady kam si to chcete nainstalovat, jsou tam games hry. Další, vytvořit zástupce na ploše, další a instalovat. A dáte instalovat, takže. Takže já teďka stopnu, až se mi to nainstaluje, tak to zase pustím. Tak, já už to za chvíli budu mít nainstalovaný. Tak, takže, no to, takhle to vypadá, že se to nainstaluje. A tady je instalovat podporu GameSpy Arcade pro internet, tak vy si to odškrtnete, abyste to tam neměli. A dáte dokončit, protože to je úplně nějaká blbost. Tak, tady máte tohle si už můžete v klidu odstranit. Ano. Tak a tady už máte samotnou hru. Tak tu už si jenom rozkliknete dvakrát a budete hrát. Takže tohle, jo, až to vám zkusím ukázat něco. Do té složky, kam jste si jakož nainstalovali hru, tak pak si tam jenom jděte. A když ho budete chtít odinstalovat, tak stačí jenom tady unins. Ano. Dáte ano. OK. A takhle se vám odinstaluje celá hra. Takže, kdybyste si ho nechtěli odinstalovat, tak stačí jenom rozkliknout tu. No prostě tu ikonu dvakrát a můžete hrát. Takže tohle pro tento tutoriál, jak stáhnout a nainstalovat tuhle hru, vše. Takže čau.